Posloucháte studio Kalich Svobodného rádia, posloucháte pořad politický islám. Minulý třetí díl páté části politického islámu jsme ukončili čtvrtou kapitolou začátky učení z knihy Dvouhodinový Korán. V dnešním čtvrtém dílu páté části politického islámu budeme pokračovat pátou kapitolou s názvem Boje, a šestou kapitolou politické začátky. I nadále budeme čerpat z literatury doktora Billa Warnera, kterou vydává Centrum pro studium politického islámu. Všechny dosud odvysílané díly lze najít v archívu Svobodného rádia. Kapitola pátá: Boje Korán 8:20. Vy, kteří věříte. Poslouchejte Aláha a posla jeho a neodvracejte se od něho, zatímco mu nasloucháte. A nebuďte jako ti, kteří říkali, slyšeli jsme, ale zatím vůbec neposlouchali. I 217 Všechny klany kurejšovců začaly pronásledovat muslimy, nad kterými měli nějakou moc. Mekánci Mohamedovi nevěřili. Korán 34.43 Když jsou jim sdělována znamení naše zřetelná, říkají, tohle je jenom člověk, který vás chce vzdálit od toho, co otcové vaši uctívali. A dodávají, a není to, tedy Korán, nic jiného, než lež vymyšlená. A říkají káfiři opravdě, když přišla k ním. Tohle není nic než kouzelnictví zjevné a nedali jsme jim dříve písma žádná, která by studovali a neposlali jsme k nim před tebou varovatele žádné. A také ti, kdož byli před nimi, to zalež pokládali a přitom ti to nedosáhli ani desetiny toho, co tamtěm jsme dali. A prohlásili zalháře poslíme. a jaká byla odplata má? 34, 46. Rci. Napomínám vás k jednomu. Modlete se k Aláhovi ve či jednotlivě a potom uvažujte, zda druh váš, tedy Mohamed, není džiny posedlý, nýbrž, že pouze varovatelem vaším je před trestem přísným. Tento verš umožňuje muslimům vyhnout se pro následování kvůli svému náboženství. Muslim může svou skutečnou víru v islám před káfirem skrývat. Korán 3.29 Rci a již skrýváte to, co je v hrudích vašich, či co dáváte na najevo, Aláh dobře o tom ví a on zná vše, co na nebesích je i na zemi. A Aláh je všech věcí mocen. I. 235 Jeden vypravě se chlubil, že umí lépe vyprávět staré příběhy a že bude soutěžit s Mohamedem. Ale byl to káfir, a tak ho Korán odsoudil, stejně jako všechny káfiry. Korán 31.6. Mezi lidmi je i jeden, jenž bez jakéhokoliv vědění zábavné povídání nakupuje to jest jeden perský vypravěč v Mekce řekl, že jeho příběhy jsou lepší než Mohamedovi? A aby tak svedl lidi z cesty Aláhovi, z níž posměšky si tropí, a to jsou ti, kteří se trestu zahambujícího dočkají. Když jsou takovému přednášena naše znamení, tu odvrací se domýšlivě, jako by je ani neslyšel a jako by měl v uších svých hluchotu, tomu oznam, že čeká jej trest bolesný. Pro ty však, kteří uvěřili a zbožné skutky konali, zahrady slastí jsou připraveny, v nichž budou nesmrtelní, a tehdy slib Aláhu se uskuteční. A on mocný je i moudrý. 31.10. On stvořil nebesa bez opor, jež jsou viditelné, a rozhodil po zemi hory pevně zakotvené, aby se v nich nekymácela. A rozšířil po ní zvířata rozličná. A seslali jsme z nebe z vodu a dali jsme z ní virus všem druhům rostlin štědrých. Toto je stvoření Aláhovo a nyní mi ukažte, co vlastně stvořila božstva, jež vedle něho máte. Ano, nespravedliví jsou věru v bludu zjevném. Korán popisuje Aláhovy vlastnosti. Korán 40.61 Aláh je ten, jenž pro vás učinil noc, abyste v ní odpočívali, a den, abyste v něm jasně viděli. A věruje Alách vůči lidem pln dobrodiní, avšak mnozí nejsou za to vděční. Takový je Alách, váš pán, stvořitel věci každé, není božstva kromě něho. Jak se jen můžete odvracet od něho? Takto se od něho odvraceli jišti kdož znamení Aláhova popírali. 40. 64. Aláh je ten, jenž pro vás zemi příbytkem stálým učinil a nebesa nad vámi budovou, on vyrovnal vás a podobu krásnou vám dal a pokrmy výtečné vám uštědřil. Takový je Aláh, váš pán. Požehnán buď Aláh, pán lidstva veškerého. On živí je a není božstva kromě něho. Modlete se k němu, zasvěcujícemu mu upřímnou víru svou. Chvála Aláhovi, pánu lidstva veškerého. 40.66. Rci. Bylo mi zakázáno, abych uctíval ty, jež vzýváte vedle Aláha, když se mi dostalo jasných důkazů od pána mého. A bylo mi poručeno, abych se odevzdal do vůle pána lidstva veškerého. Satanské verše. Mohamed neustále uvažoval o tom, jak přesvědčit všechny obyvatele Meky. Napadlo ho, že tři bohové kurejšovců by mohli být prostředníky Aláha. Mohamed řekl: Jsou to vznešení jeřábové, kteří létají vysoko a jejich přímluva je schválena. Mekánci byli potěšeni a šťastní. Satan Mohameda oklamal. Korán 22.52 Nevyslali jsme před tebou posla ani proroka, aby Satan nebyl podvrhl do přání jeho něco nevhodného. Avšak Aláh zruší to, co Satan podvrhne a potom Alách potvrdí svá znamení a Aláh vševědoucí je i moudrý. A jedná takto, aby učinil to, co podveženo bylo satanem, pokušením proti, ty, v jejich srdcích je choroba a jejich srdce jsou zatvrzelá. A káfeři jsou věru ve vzdoru hlubokém a aby ti, jimž dostalo se vědění, poznali, že Korán je pravda od pána tvého a uvěřili v ní a pokořila se před ní srdce jejich. Aláh zajisté povede ty, kdož uvěřili, ke stestce přímé. 22.55 Avšak ti, kdož neuvěřili, nepřestanou o ní pochybovat, dokud se k ním z hodina nedostaví, anebo dokud k ním nepřijde test dne zhoubného. V ten den bude náležet vláda Aláhovi a on bude soudit mezi nimi. A ti, kdož uvěřili a zbožné skutky konali, budou v zahradách slastí, zatímco ty, kdož neuvěřili a znamení naše zalež prohlašovali, očekává trest ponižující. Korán je neúnavný ve svých napomenutích, s kým by se muslim měl přátelit a je zde 12 veršů, které říkají, že muslim není přítel káfira. Korán 9.23 Vy, kteří věříte, neberte si za přátele otce své a bratry své, jestliže je jim nevědectví milejší než víra. A ti z vás, kdož se s nimi přátelí, jsou nespravedliví. Rci, jsou-li vám vaši otcové, vaši synové, vaši bratři, vaše manželky, váš rod a mění, které jste získali, a obchod jehož úpadku se obáváte a příbytky vaše, v nich zalíbení máte, milejší než Aláh a jeho posel, a ti, kdož na cestě jeho bojují, tedy počkejte, až Aláh přijde se svým rozhodnutím. A Aláh nevede cestou správnou lid hanebníků. 3.28 Nechť si věřící neberou káfry za přátele místo věřících. Kdo tak učiní, nedostane se mu od Aláha ničeho, leda v případě, že byste se od něj obávali nějaké hrozby. A Aláh vás varuje před sebou samými, a u Aláha je cíl konečný. 3. 118. Vy, kteří věříte, neberte si jako důvěrníky nikoho, kromě lidí z vás. Káfiři neopominou vás poškodit a přáli by si, abyste upadli do nesnází. A již se stala nenávist jejich zjevnou v jejich ústech, však to, co skrývají v hrudi jejich, je ještě horší. A učinili jsme vám znamením jasným, jste-li rozumní. 5.57. Vy, kteří věříte, neberte si za přátele ty, kterým je vaše náboženství pro posměch a pro zábavu. Ať jsou již z těch, jimž dostalo se písma před vámi, tedy židé a křesťané, či ať jsou z káfirů. A bojte se, aha, jste věřící. A když voláte k modlitbě, tropí si z toho posměšky a je jim to pro zábavu. A je to proto, že je lid, jenž ničemu nerozumí. I 260 na trhu byl křesťanský otrok, který tam provozoval stánek. Mohamed s ním dlouho rozmlouval. Kurajšovci pak tvrdili, že pasáže z Koránu pocházejí od onoho křesťanského otroka. Korán na to odpovídá. Korán 32.1 Alif, lám, mím, seslání písma toho, o němž pochyby není, od pána lidstva veškerého pochází, oni však říkají: Sám, tedy Mohamed, si to vymyslel. O nikoliv, to pravda je od pána tvého pocházející, aby zvaroval lid, k němuž nepřišel před tebou varovatel žádný, snad půjdou po správné cestě. Noční cesta Korán 17.1 Sláva Aláhovi, jenž za noci přenesl služebníka svého z posvátné mešity v Mekce do mešity nejvzdálenější, tedy do Jeruzaléma. Jenž okolí jsme požehnali, abychom mu ukázali některá svá znamení. A on věru slyšící je a jasnost živí. I. 264. Gabriel vzal Mohameda do Jeruzaléma na místo chrámu. U chrámu byli Ježíš, Abraham, Mojžíš a další proroci. Mohamed je vedl k modlitbě. Potom vzal Gabriel Mohameda do sedmi nebí. I. 271. Když se Mohamed dostal do sedmého nebe, pán mu uložil, aby se modlil padesátkrát za den. Po návratu se ho Mojžíš zeptal, kolik modlideb mu Alách přikázal. Když Mojžíš uslyšel, že 50, řekl, modlitba je důležitá věc a tvůj lid je slabý. Běž zpátky a požádej svého pána, aby snížil jejich počet pro tebe i tvou komunitu. Aláh snížil počet modlideb na pět. V noční cestě vidíme Mohameda jako nástupce židovských proroků. Tady je příběh Noéma a Mojžíše uspůsobený podle Mohamedových potřeb. Korán 10.71 Přednes jim zvěst o Noemovi, když řekl lidu svému. Lidé můj, jestliže je vám nepříjemný můj pobyt mezi vámi a mé připomínky znamení Aláhových, pak já spoléhám na Aláha. Sjednoťte své úmysly i společníky své, a kež vám potom úmysly vaše nespůsobí starosti. Pak rozhodněte o mně a nenechte mě čekat. Obrátíte-li se zády, nežádal jsem od vás odměnu žádnou. Vždyť odměnit mě tolika aláhu náleží a bylo mi přikázáno, abych byl jedním z těch, kdož do vůle jeho se odevzdávají. Oni však její zalháře prohlásili a zachránili jsme jej i ty, kdož s ním na lodi byli a učinili jsme je nástupci na zemi. A utopili jsme ty, kdož znamení naše zalež prohlašovali a pohleď, jaký byl konec těch, jež marně jsme varovali. 10.74 Po něm jsme vyslali posly své k národům jejich a přišli k ním s důkazy jasnými, avšak lidé nebyli schopni uvěřit v to, co předtím zalež prohlásili. A takto my zapečeťujeme srdce přestupníků. Po pak jsme vyslali Mojžíše a Árona s našimi znameními k Faraonovi a velmužům jeho, avšak ti píchou se naduli a lidem hříšným byli. A když k ním přišla pravda od nás vycházející zvolali, Toto je věru jen kouzelnictví zjevné. 10.77 Tu otázal se Mojžíš, jak můžete říkat toto opravdě, jež k vám přišla. To, že je kouzelnictví, vždyť kouzelníci věru nebudou patřit mezi blažené. 10.78 Odpověděli. Přišel jsi k nám, aby nás odvrátil od toho, co u otců svých jsme nalezli, a aby vám oběma pak připadla moc nejvyšší v zemi. My nejsme z těch, kdo by vám uvěřili. 10.79. Rozkázal pak faraon: Přiveďte mi všechny kouzelníky učené. A když se kouzelníci dostavili, pravil jim Mojžíš: Hoďte to, co hodit chcete. 10.81. A když hodili zvolal Mojžíš, to, co jste předvedli, je kouzelnictví pouhé, jež Aláh nicotným učiní. Vždyť Aláh nedopřeje úspěchu dílu těch, kdož pohoršení šíří, ale Aláh uskutečňuje pravdu slovem svým, i když se to hříšníkům nelíbí. A neuvěřil Mojžíšovi nikdo, kromě potomstva z vlastního lidu a jeho obavy, že faraón a velmoži jeho je zkoušce podrobí, neboť faraón v skutku mocný byl v této zemi a patřil k přestupníkům. 10.84 I pravil Mojžíš Lidé můj, věříte-li v Aláha, spolehněte se na něho, Jestliže jste se již odevzdali do vůle Jeho. 10.85. Odpověděli: Spoléháme se na Aláha. Pane náš, nevydávej nás zkouškám národa tyranského, ale zachráni nás z milosedenství svého před národem nevěřícím. Islám definuje židy. Korán 45.16 a dali jsme kdysi již dítkám Izraele písmo, to jest Tóru, moudrost i proroctví a uštědřili jsme jim jídel výtečných hojnost a nad lidstvem veškerým jsme je vyznamenali. A dali jsme jim jasné důkazy z rozkazu našeho pocházející. A rozešli se v názorech svých teprve poté, když se jim vědění dostalo, a to ze vzájemné nevraživosti. Pán tvůj pak mezi nimi rozsoudí v den z mrtvých stáních to, v čem se rozcházeli. 7.163 A zeptej se jich na město, jež poblíže moře položeno bylo, a jak to bylo, když znesvěcovali obyvatelé jeho den sobotní, tedy šabat. Přicházeli k ním ryby v den jejich soboty a vyplouvali nahoru, zatímco v den, kdy sobotu nesvětili, tím nepřicházeli. A takto jsme je v pokušení uváděli za to, že byli nespravedliví. A hle, řekla jedna skupina z nich, proč napomínáte lid, který Allah bez tak zahubí, anebo jej potrestáte trestem krutým? Odpověděli, abychom měli omluvu před pánem svým, a doufajíce, že snad se stanou bohabojnými. 7.165 Když pak zapomněli to, co jim bylo připomenuto tedy nepracovat sobotu zachránili jsme ty, kdož zabraňovali zlému a uložili jsme těm, kdo než spravedliví, byli trest krutý za to, že hříšníky byli. A když přestoupili to, co jim bylo přikázáno pravili jsme jim. Buďte opicemi odpornými. To je z židé byli proměněni v opice. 7.167 A prohlásil tehdy pán tvůj, že proti židům vyšle ty, kdož utiskovat je budou mukami nejhoršími až do dne zmrtvých vstání. A pán tvůj je věru rychlý v trestání a věru on je i odpouštějící, slitovný. A rozdělili jsme je po zemi jako národy, někteří z nich jsou bezúhoní, zatímco jiní z nich nejsou takový. A vystavili jsme je zkouškám dobrým i zlým, doufajíce, že se snad obrátí. I. 272 Mohamed dál kázal islám a odsuzoval stará arabská náboženství. Někteří z korejšovců obhajovali svou kulturu a náboženství a přeli se s ním. Mohamed je nazýval vysmívači a jednoho z nich proklel. Aláhu, oslepěj a zabij jeho syna! V Koránu je zaznamenán odpor mykánců v podobě spiknutí a intrik. Korán 6.123 a takto jsme v každém městě umístili velmože jako hříšníky, aby tam úklady chystali, a však neobelstí nikoho leda samé, aniž o tom mají tušení. A když se jim dostane znamení, říkají, neuvěříme, dokud se nám nedostane toho, čeho se dostalo poslům Aláhovým. Leč Aláh ví nejlépe, kam umístuje poselství své. Avšak káfiři budou postiženi ponížením před Aláhem i trestem strašným za úklady, jež chystali. 6. 125. Koho Aláh chce vést cestou správnou, tomu otevře hruď pro islám. Tomu, komu z vás dá bloudit, tomu se zúží a uzavře hruď, jako by měl stoupat k nebi. A takto Aláh dává pocítit hněv svým káfirům. Toto je stezka pána tvého přímovedoucí. A vyložili jsme srozumitelně znamení lidu, který si připomíná. Pro ně je připraven příbytek míru u pána jejich a on ochráncem je jejich za to, co konali. A jestliže je Mohamed opravdu prorok, proč neukáže něco jiného než slova, proč neudělá zázrak? Korán 13:27. Káfiři říkají: Proč pak mu nebylo sesláno znamení nějaké od Pána Jeho? rci, Alách dává zbloudit, komu chce, a vede k sobě toho, kdo obrátil se spokáním, a ty, kdož uvěřili a dobré skutky konali těm dostane se blaženosti a překrásného místa pobytu. 13.30 Takto jsme tě vyslali k národu, před nímž již zanikly národy jiné, aby jim přednesl to, co jsme ti vnukli. Zatímco oni nevěří v milosrdného Aláha. Rci, on mým pánem je a není božstva kromě něho, na něj se spoléhám a k němu se kajícně obracím. 13.31 A kdyby mohli být koránem uvedeny na pochod hory, či kdyby jim byla země rozpolcená, či mohli by jejich pomocí promluvit mrtví? Ba ano, Aláhovi patří rozkaz každý. Což pochybují ti, kdož uvěřili, že Aláh, kdyby chtěl, nevedl by cestou správnou lidstvo veškeré? a on nepřestane káfiry stíhat pohromami za to, co konali, anebo je způsobí poblíže obydlí jejich, až se dostaví slib Aláhův. A Aláh věru nezmění slibu svého splnění. 13.32 Lidé se posmívali již poslům, kteří přišli před tebou. A povolil jsem káfirům odklad, potom však jsem je uchvátil a jaký byl trest můj? Obyvatelé Meky řekli Mohamedovi, ať požádá Aláha, aby ještě téhož dne přišel soudný den a dokáže tak, že Mohamed je opravdový prorok. Korán 29.44 Aláh stvořil nebesa i zemi jako skutečnost vážnou a věruje v tom znamení pro věřící. 29:47 A takto jsme seslali písmo tedy Korán i tobě tedy Mohamede a ti rozumí se Židé kterým jsme dali písmo věří v ně tedy ještě jednou A takto jsme seslali písmo i tobě a ti kterým jsme dali písmo věří v ně a také mezi těmito zde jsou mnozí, kdož v ně věří, znamení naše pak odmítají jedině káfiři. 29.48 Tys, tedy Mohamede, nepředčítal předtím z písma žádného, ani si žádné neopisoval pravicí svou, jinak by byli na pochybách ti, kdož za nicotné to pokládají. Nikoliv. Toto jsou znamení jasná v hrudích těch, kterým se vědění dostalo, a jen nespravedlivý znamení naše odmítají. Říkají, proč pak mu nebylo sesláno znamení nějaké od pána jeho? Odpověz, znamení jsou pouze u Aláha a já jsem jen varovatelem zjevným. Což pak jim nestačí, že jsme ti seslali písmo, jež je jim sdělováno? a v tom věruje milosrdenství a připomenutí lidem věřícím. Rci. Alách mi zcela stačí jako svědek mezi mnou a vámi. On zná, co na nebesích je i na zemi. Ti však, kdož ve falešné uvěřili a v Aláha nevěří, ti věru státu utrpí. 29.53 Žádají tě o uspíšení příchodu trestu. Kdyby nebylo již lhůty určené, věru by je byl test postihl. Však přijde k ním znenadání, aniž to tušit budou. Žádají tě o uspíšení příchodu trestu, zatímco peklo zajisté obklopí káfiry. V ten den je zahalí trest z hora i z dola a tehdy jim Aláh řekne Okuste trest za to, co jste prováděli. 29.56. Služebníci moji, kteří věříte: Země má je věru rozlehlá, uctívejte mě tedy. Duše každá smrti okusí, a potom budete k nám navráceni. Ty, kdož věřili a zbožné skutky konali, ty ubytujeme v rájích komnatách, pod nimiž řeky tekou, a budou tam nesmrtelní jak krásná bude odměna těch, kdož dobro konali, neochvějní byli a na pána svého spoléhali. Mohamed i nadále mluvil o starších arabských kulturách, které odmítali naslouchat svým prorokům. V každém případě na ně Aláh seslal hroznou pohromu. Korán 41.13 Jestliže se odvrátí, řekni jim, já varuji vás před hromobitím podobným tomu, jímž ádovci ad leží na staré obchodní stezce severně od Meky. Byl opuštěn po příchodu Mohameda. Ad hamůdovci, to jest lidé z nabadejského města poblíž Medíny, které bylo zničeno, byli zahubeni. Takže znovu a bez vysvětlivek. Já varuji vás před hromobitím podobným tomu, Jímž Ádovci a Thamúdovci byli zahubeni. 41.14. Když poslové k ním přišli zepředu i zezadu, hlásající, aby neuctívali nikoho kromě Aláha, odpověděli: Kdyby náš pán chtěl, byl by věru anděli seslal, a my nevěříme v to, s čím byli jste posláni. 41.15. Pokud se ádovců týká, ti pišně po zemi chodili, aniž právo na to měli, a říkali, kdo silnější je než my mocí svou. Což neviděli, že Aláh jenže stvořil daleko silnější než oni je mocí. A přitom popírali ještě znamení naše. A vyslali jsme proti nim vychřici s vyštivou ve dnech neblahých abychom jim dali okusit trest zahambující v tomto životě pozemském, však trest života budoucího ještě více zahambující bude a pomoci se jim nedostane. 41.17 A pokud se pak tamůdovců, tedy lidí ze zničeného nabatejského města poblíž Medíny, se týká, těm dali jsme správně vedení, avšak oni více slepotu, než vedení milovali a zasáhlo je hromobití trestu potupného za to, co si vysloužili. A zachránili jsme ty, kdož uvěřili a Aláha se báli. A v den, kdy nepřátelé Aláhovi budou u ohně pekelného schromáždění, budou na skupiny rozděleni a když pak k němu přijdou, bude proti ním svědčit sluch a zrak i kůže jejich v tom, co činili. Korán 41.21 A zeptají se kůží svých, proč proti nám svědčíte? I odvětí, Aláh jenž věci každé promluviti dává, nám slovo udělil a on poprvé vás stvořil a k němu budete navráceni. A nemohli jste se skrýt tak, aby proti vám sluchy a zraky i kůže dnes vaše nesvědčily. A domnívali jste se, že Aláh nezví mnohé z toho, co jste dělali. Tato domněnka vaše, že existují jiní bohové, již jste si v pánu svém utvořili, vás do záhuby přivedla a stali jste se těmi, kdož ztrátu utrpěli. 41.24. Jestliže v tomto setrvají, stane se oheň útulkem jejich a budou-li i prosit o slitování, nebudou vyslyšeni. A určili jsme jim druhy věrné, kteří okrášlili pro nějž skutky minulé i současné, a uskutečnil se nad nimi rozkaz o národech džinů a lidí, jež zmizeli již před nimi a také oni jsou ztraceni. Mohamedův patron i jeho žena Chadžíža umírají. I 278. Po smrti Abu Taliba čelil Mohamed mnohem většímu tlaku. Situace dospěla do bodu, kdy jeden z kurajšovců hodil po Mohamedovi prach. To bylo to nejhorší, co se přihodilo. Smrt Mohamedovi ženy Hadžíži neměla žádné politické důsledky, pro Mohameda však znamenala velkou ránu. Přišel o svou hlavní důvěrnici a utišovatelku. Mohamedova nová manželství Přibližně tři měsíce po Hadžížině smrti se Mohamed oženil se Savdou, vdovou a muslimkou. Abu Bakr měl dceru Aishu, které bylo šest let. Krátce po svatbě se Savdou se Mohamed zasnoubil s Aishou, která se později stala jeho nejoblíbenější ženou. Manželství nemělo být dovešeno pohlavním stykem až do Aishiných devíti let. Kapitola 6. Politické začátky Korán 24.52 a ti, kdož poslouchají Aláha a posla jeho a obávají se Aláha a jsou bohabojní, ti zajisté budou úspěšní. I 279 Po smrti svého ochránce potřeboval Mohamed politické spojence. Odjel do asi 50 mil vzdáleného města Taif, kde se setkal se třemi bratry, kteří měli politický vliv. Mohamed je vyzval, aby se obrátili na islám a požádal je o pomoc ve svém boji proti Mekáncům. I. 280 Nesouhlasili? A tak je Mohamed požádal, aby jejich schůzka zůstala utajena. Ale Tajiv bylo malé město a za několik dnů každý věděl o tom, že je tam Mohamed. Mohamed bratery a jim podobné neustále odsuzoval, až se jednoho dnes hromáždil dav, který po něm házel kameny a vyhnal ho z města. I. 281 Mohamed přenocoval na půl cesty zpět do Meky. Když začal svou noční modlitbu, přišli si ji poslechnout džinové, jak tvrdí Korán. Korán 4629. A vypravili jsme k tobě houfet džinů, aby naslouchali Koránu. A když přítomní byli jeho přednášení, řekli, slyšte. A když bylo skončeno, navrátili se k lidu svému jako varovatelé a škouce. Lide náš, slyšeli jsme věru písmo, jež bylo sesláno po Mojžíšovi, a potvrzující pravdivost toho, co bylo před ním, a vedoucí k pravdě a ke stezce přímé. Lidi náš, odpověste tomu, jež zve vás k Aláhovi, a uvěřte v něj. Aláh vám pak odpustí vaše viny a uchrání vás od trestu bolestného. 46.32 A kdo neodpoví tomu, kdo zve k Aláhovi, není sto uniknout zásahu Aláhovu na zemi a nebude mít kromě něho ochránce žádného. A takový jsou v bludu zjevném. Což nevidí, že Aláh jenž stvořil nebesa a zemi, aniž se unavil jejich stvořením, je též schopen mrtvé oživit? Ba ano, vždyť on všemocný je nad věcmi všemi. 46.34 v den, kdy budou předvedeni káfiři k ohni pekelnému, bude jim řečeno, což není toto skutečnost? A odpoví, zajisté při pánu našem. A řekne Aláh, ochutnejte tedy trestu za to, že jste nevěřili. Buď trpěliví, jako byli trpěliví ti z poslů, kteří byli nadáni rozhodností pevnou. A nesnaž se uspíšit pro ně příchod dne, kdy spatří to, co jim bylo slíbeno, a bude se jim zdát, že setrvali v hrobech jen jednu hodinu dne. A toto je sdělení. A kdo jiný bude zahuben, než lid hanebníků? Kázání v Mekce I. 282 když přicházeli arabští poutníci do Meky, tak jak to dělali po staletí, přistoupil Mohamed k davu přítomných a řekl jim, že je Aláhu v prorok a že jim přinesl Korán. Korán 11, 111. Pán tvůj pak zajisté přesně každému za skutky jeho odplatí a on dobře je spraven o tom, co dělají. 11, 112. Jdi přímo tak, jak přikázáno ti bylo, a taktéž nechť činí ti, kdož s tebou k aláhovi se obrátili. A nebuďte vzpurní, vždyť on jasně zří vše, co konáte. Neopírejte se o ty, kdož nespravedliví jsou, aby vás nepohladil oheň pekelný. A nemáte kromě aláha ochránců žádných a jinou pomoc nedostanete. Konej modlitbu na obou koncích dnes i v nočních hodinách, blízkých kránu a večeru. A dobré skutky věru neroztilují špatné. A toto je připomenutí pro ty, kdož Aláha vzpomínají. Buď neochvějný, neboť Aláh nedopustí, aby ztratila se odměna těch, kdož dobré konají. 11-116. Proč bylo mezi pokoleními předešlými tak málo těch, kdož byli poctiví a bránili šíření pohoršení na zemi? A ty jsme zachránili. Zatímco nespravedliví následovali to, čeho se jim dostalo z přepichu a stali se hříšníky. Pán tvůj pak není takový, aby zničil města ona nespravedlivě, zatímco obyvatelé jejich skutky zbožné konali. 11.118. Kdyby pán tvůj chtěl, byl by věru učinil lidstvo národem jediným, avšak oni stále jsou ve sporech kromě těch, nad nimiž se pán tvůj slitoval a kvůli tomu je stvořil. Nech tedy splní se slovo pána tvého, já věru peklo džiny i lidmi společně naplním. Mohamed mluvil před obyvateli Meky a poutníky o tom, jak je Aláh znešený. Korán 42.1 Há mím ein sín gáv tak to Aláh mocný, moudrý vnuká tobě a těm, kdož byli před tebou zjevení. Jemu náleží vše, co je na nebesích a co je na zemi. A on znešený je i nesmírný. 42, Nebe Nebesa se v krovu svém nerozpoltí, zatímco andělé slávu pána tvého pějí a o odpuštění jej prosí pro ty, kdož na zemi žijí. Což není Aláh věru odpouštějící a slitovný? Ty, kdož si vzali ochránce jiné vedle něho, ty Aláh dobře střeží, ty však nad nimi nejsi dozorem žádným. 42.7. Takto jsme ti vnukli Korán arabský, aby si jim varoval matku měst, to jest Meku, i ty, kdo školem níží, aby si je varoval před dnem z mrtvých stání, o němž pochyby není. Jedna skupina z nich se pak odstne v ráji a druhá jiná v plamení šlehajícím. 42.8. Kdyby Alá chtěl, učinil by vás věru národem jediným. Avšak On uvádí do milesledenství svého, koho chce, zatímco nespravedliví nebudou mít ochránce ani pomocníka. Naopak, oni si vzali ochránce jiné vedle něho, ačkoliv Alách jediným je ochráncem. On mrtvé oživuje a všemocný je nad každou věcí. 42.10 a ať již na cokoliv máte různé názory, rozsouzení toho patří Aláhovi. Takový je Aláh, pán můj, na něho spoléhám a k němu se kajícně obracím. Stvořitel nebes a země, jenž učinil vám manželky vaše z vás samých a stvořil zvířata v párech a tím vás rozmnožuje. A není nic, co by podobnému bylo, a on slyšící je i jasnozřivý. On klíče k nebesům i zemi má a on hojně uštědřuje obživu komu chce i odměnuji komu chce. On o každé věci je vševědoucí. Počátek moci a džihádu v Medíně Medína byla od Meky vzdálená asi deset dnů cesty, ale obyvatelé Medíny už od dávných časů jezdili do Meky na trhy. Medína byla z poloviny židovská a z poloviny arabská. Mezi oběma skupinami existovalo neustále napětí. Židé pracovali jako rolníci a řemeslníci, byli gramotní a představovali bohatší vrstvu společnosti. Jejich moc se však pomalu vytrácela. Arabové v minulosti na Židy podnikali nájezdy a loupili jim majetek. Tím to opláceli tvrzením, že jednoho dne přijde prorok, který je povede k vítězství nad Araby. I přes veškeré napětí měli Židé arabský kmen Chazradžů za spojence. I 286 Když členové kmene Chazradžů potkali Mohameda, říkali si – to je prorok, o kterém mluvili Židé. Pojďme se k němu přidat dřív, než to udělají Židé. Stali se z nich muslimové. Jejich kmen byl záštiplný a znesvářený. Doufali, že by je islám mohl sjednotit, a brzy se v každém domě v Medíně doslechli o islámu. I. 289. V následujícím roce, kdy muslimové z Medíny přišli do Meky, přísahali Mohamedovi. Vrátili se pak do Medíny a brzy se mnoho obyvatel Medíny podrobilo islámu. I. 294 Na příštím trhu v Mechce bylo přítomno velké množství nových muslimů z Medíny. Složili přísahu Mohamedovi. Po přísaze se jeden z nich zeptal, co bude s jejich nyní s přetehanými vztahy s medínskými židy. Pokud pomohou Mohamedovi ve zbrani a budou úspěšní, vrátí se Mohamed do Meky. Mohamed se usmál a pravil, nikoli, krev je krev. A krev, kterou není třeba splatit, je krev, kterou není třeba splatit krevní sta a její povinnost pro ně byla běžnou věcí. Budu válčit proti všem našim nepřátelům a zachovávat mír s těmi, kdo jej zachovávají s vámi. Otevřené vyhlášení války I. 313 Až dosud bylo hlavní napětí vyplývající z rozdělení kmene Kurejšovců ohledně nového náboženství řešeno slovně. Vyměňovali si kletby a urážky. Mohamed odsuzoval Mekánce téměř denně. Kurejšovci se vysmívali Mohamedovi a uráželi konvertity z nižších vrstev. Pokud tekla nějaká krev, tak pouze ve rvačkách. Házel se prachem, ale nedocházelo ke skutečnému násilí. Nikdo nezemřel. Přistěhovalectví. I. 314. Muslimové z Medíny přísahali, že budou Mohameda podporovat ve válce a pomohou muslimům z Meky. Muslimové Meku opustili a odešli do Medíny. Muslimové z Meky i Medíny měli být brzy vystaveni zkoušce. Korán 29.1 Alif lám mím Což si lidé myslí, že budou ponecháni na pokoji, když řeknou, uvěřili jsme, a že zkoušení nebudou? Vždyť jsme již zkoušeli ty, kdož před nimi byli, a Alách věru pozná ty, kdo pravdu mluví, i ty, kdo lháři jsou. Myslí si snad ti, kteří špatných činů se dopouštějí, že nás předstihnou? Jak špatně však usuzují? 29.5. Kdo doufá, že s Aláhem se setká, dočká se, neboť lhůta Aláhova se v skutku dostaví. A on, slyšící, je i vševědoucí. Ten, kdo ve víře se usilovně snaží, ten věru sám pro sebe tak činí. Vždyť Aláh je soběstačný vůči lidstvu veškerému. Těm, kdož uvěřili a dobré skutky konali, těm vymaže špatné činy jejich a odměníme je podle toho nejlepšího, co vykonali. Šestou kapitolou politické začátky My jsme ukončili čtvrtý díl páté části politického islámu dvouhodinový Korán. Příště budeme pokračovat Koránem z Medíny a začneme sedmou kapitolou Židé. To je pro dnešek všechno, od mikrofonu se s vámi loučí a na příští setkání se těší Ivan Votava.